My duchové jsme, to je jasná věc, pod moře zajdem na pokec. Spíme jen v dřevěných postelích, na poštářích nití pavoučí. Že duchové jsme, je jasná věc, pod mořem zajdem na pokec. My v hadrech rosných žijeme, na co boty mít? Nohy nemáme, strašíme povahy zaječí, když spotky jim strachy zaječí. Vlivaj si, svačíme, mrtvý krok pak stáčíme. My mazíkům říkáme rázné ne. Kdy? Však kde víti, ocaskýkům jo.